počkejte, než příště vložíte rajčatový protlak do nákupního košíku. Možná byste měli vědět jednu důležitou věc, protože ne všechny rajčatové protlaky, které vidíte v supermarketu, jsou opravdu stejné. Některé mohou být vyrobené z méně kvalitních rajčat, jiné mohou obsahovat více vody, než byste čekali. A někdy se může stát, že výrobní proces je mnohem průmyslovější, než si většina lidí uvědomuje. Ale tady přichází zajímavá část. Ne všechno je špatné, protože mezi těmito produkty jsme našli také 2 značky, které nás opravdu překvapily kvalitou. Takže pokud chcete vědět, které rajčatové protlaky byste měli raději nechat na polici a které mohou být překvapivě dobré, zůstaňte s námi až do konce. Vítejte na kanále Čteme etikety. Na tomto kanále se díváme na potraviny, které lidé kupují každý den, ale málo kdo se opravdu podívá na jejich složení. Dnes se zaměříme na jeden z nejběžnějších produktů v kuchyni. Rajčatový protlak. Na první pohled je to velmi jednoduchý produkt, rajčata. A nic víc. Ale když se podíváme blíže, zjistíme, že mezi jednotlivými značkami mohou být překvapivě velké rozdíly. Rozdíly ve kvalitě rajčat, způsobu zpracování, hustotě produktu a samozřejmě také v chuti. A právě proto jsme připravili seznam 5 značek rajčatového protlaku, které podle mnoha zkušeností zákazníků nejsou nejlepší volbou. Ale také vám ukážeme 2 značky, které nás opravdu pozitivně překvapily. 5. K-Classic Kaufland. Na 5. místě máme značku K-Classic, kterou najdete v supermarketech Kaufland. Tento rajčatový protlak je často velmi levný, což je důvod, proč po něm mnoho lidí sahá. Ale někteří zákazníci si stěžují na méně výraznou chuť rajčat, vodnatější konzistenci, slabší aroma. To neznamená, že produkt je nebezpečný, ale ve srovnání s kvalitnějšími rajčatovými protlaky může působit méně intenzivně a méně přirozeně. 4. Clever Billa. Další značkou je Clever, privátní značka supermarketu Billa. Tyto produkty jsou známé hlavně svou nízkou cenou, ale právě nízká cena někdy znamená kompromis v kvalitě. Někteří zákazníci uvádějí, že tento protlak má světlejší barvu, méně výraznou chuť a někdy i řidší strukturu. To může znamenat, že koncentrace rajčat není tak vysoká jako u kvalitnějších značek. 3. Jana. Na 3. místě máme Jana. Tato značka je v Česku poměrně známá a mnoho lidí ji kupuje ze zvyku, ale některé recenze naznačují, že chuť může být méně výrazná než u tradičních rajčatových protlaků. Někteří zákazníci také říkají, že konzistence není tak hustá, jak by očekávali od kvalitního koncentrátu. 2. Lagris. Další značkou je Lagris, která je známá hlavně svými luštěninami a dalšími potravinami. U rajčatového protlaku této značky někteří zákazníci uvádějí, že chuť může být méně intenzivní produkt, někdy obsahuje více tekutiny a celkový dojem může být průměrný. Opět nejde o nebezpečný produkt, ale ve srovnání s kvalitnějšími značkami může působit méně výrazně. 1. Levné diskontní značky. Na 1. místě nejsou konkrétní výrobci, ale obecně velmi levné diskontní rajčatové protlaky. Tyto produkty mohou být vyrobeny z rajčat nižší kvality větších průmyslových šarží, nebo z rajčat, která byla dlouho skladována. Výsledkem může být slabší chuť, méně přirozené aroma nebo řidší konzistence. A právě proto odborníci často doporučují sledovat nejenom cenu, ale také složení a původ produktu. 2 značky rajčatového protlaku, které jsou překvapivě dobré. 2. Mutti. Na 2. místě máme značku Mutti. Tato italská značka je velmi známá v celé Evropě a specializuje se právě na produkty z rajčat. Mutti používá kvalitní rajčata z Itálie, jednoduché složení, tradiční výrobní postupy. Výsledkem je rajčatový protlak, který má velmi intenzivní chuť rajčat, tmavší přirozenou barvu a hustší konzistenci. Je sice o něco dražší než běžné supermarketové značky, ale mnoho lidí říká, že rozdíl v chuti je opravdu znatelný. 1. Alnatura Bio. Na 1. místě máme Alnatura Bio rajčatový protlak. Tento produkt se často prodává v bio sekci supermarketů. Jeho výhoda je především v tom, že rajčata pocházejí z ekologického zemědělství, složení je velmi jednoduché a chuť bývá přirozená a výrazná. Mnoho zákazníků oceňuje hlavně silnou rajčatovou chuť, hustou strukturu a přirozenou sladkost rajčat. Právě proto je tato značka často považována za jednu z nejlepších možností mezi rajčatovými protlaky. Jak vidíte, rajčatový protlak je na první pohled velmi jednoduchý produkt, ale mezi jednotlivými značkami mohou být překvapivě velké rozdíly. Rozdíly v kvalitě rajčat, výrobním procesu a samozřejmě také v chuti.
Proto je vždycky dobré věnovat pár sekund tomu, co kupujete. Někdy totiž může být rozdíl mezi dvěma produkty na stejné polici opravdu překvapivý. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru. Na tomto kanále pravidelně odhalujeme zajímavé informace o potravinách, které lidé kupují každý den. A napište do komentářů, jakou značku rajčatového protlaku kupujete nejčastěji. Možná ji rozebereme v některém z dalších videí.